Jaderná elektrárna Temelín. Půjdeme se do elektrárny podívat. Elektrárna má dva výrobní bloky. Nakreslím zjednodušené technologické schéma jednoho výrobního bloku. Hlavní část elektrárny je reaktor. Reaktor je ocelová válcová nádoba o průměru asi 4,5 metru a výšce 11 metrů. Dloužka té stěny je 20 cm. Na reaktor je připojen primární okruh. Primární okruh se skládá z 4 smyček, 4x smyčka, primární smyčka. Nakreslím tu smyčku. Takže z reaktoru vede ta smyčka do parogenerátoru a z parogenerátoru přes napájecí čerpadlo to vede zpět do reaktoru. Reaktor obsahuje aktivní zóna. Je tam 92 tun paliva. Jako palivo se používá obohacený urán ve formě oxidu uraničitého. To palivo je soustředěno do kazet, celkem je tam 163 kazet a v těch kazetách to palivo ještě umístěno do takových proutků a v každé kazetě je 312 těch proutků. Navíc, to tady nakreslím, já tady nakreslím jenom tak názorně, třeba řekněme tři ty kazety, kde je to palivo. A kromě jiného v té aktivní zóně ještě navíc 161 regulačních tyčí. Nakreslím jenom 3 a ve skutečnosti tam 161. Ty tyče slouží pro regulaci toho reaktoru, ty štěpní reakce, pro nouzové zastavení a podobně. Jako moderátor a jako chladivo se tam používá obyčejná voda. Z reaktoru, jak jsem říkal, jsou na to připojený ten primární okruh. Ten primární okruh se skládá ze 4 smyček. Každá ta smyčka má kompenzátor objemu. Takže celkem jsou tam 4, když jsou tam 4 smyčky. A pak to má ty parogenerátory a parogenerátory jsou tam zase opět 4, parogenerátor. Čtyřikrát. Kde se vyrábí pára? Do toho parogenerátoru, to znamená, že v tom primárním okruhu proudí voda. Ta voda má na výstupu z toho reaktoru je přibližně 320 stupňů Celsia a zpátky se vrací při teplotě 290 stupňů Celsia. Je to voda, takže tam musí mít vysoký tlak, aby z toho nevznikla pára a ten tlak v tom primárním okruhu je 115,7 megapaskalů. Když to převedeme na bary, to znáte spíš tu jednotku, tak je to 1 megapaskal je 10 barů, takže je to 157 barů, po starou bychom mohli říct přibližně 157 atmosfér. To potrubí, který tady zde je, má průměr 1 metr, vnější vnitřní průměr má 85 cm, takže dloužka té stěny je nějakých 7,5 cm. Takže zde proudí ta voda do toho parogenerátoru, a v tom parogenerátoru se nám potom vyrábí pára. A to už je další okruh. Z parogenerátoru nám to jde v podstatě přes jednu velmi důležitou součást a to je hlavní cirkulační čerpadlo. To hlavní cirkulační čerpadlo, zase na každé smyčce jedno, celkem jsou tam 4 smyčky, takže ty čerpadla jsou tam celkem 4. Každý to čerpadlo má
výkon 5,1 MW. A 5,1 MW. Takže celkem vlastně příkon všech těch čerpadel je 20 MW, to už je nějaká maličká elektrárna. A každým čerpadlem proudí 5,9 kubíků a 5,9 kubíků za vteřinu. Tož je zase, když to vynásobíme krát 4, takže to dohromady dává asi 23 kubíků, což je v podstatě takový průtok nějaký menší řeky, jako třeba Lužnice, Otava, Berounka. Berounka má průtok, řekněme, do kolem 30 kubických metrů za vteřinu. To čerpadlo má 1000 otáček za minutu, je poměrně robustní a váží 162 tun, jenom pro vaši informaci. A 162 tun. Tady jsem zapomněl ještě napsat ty regulační tyče, celkem je tam 161 regulačních tyčí. Takže to máme primární okruh. Sekundární okruh začíná v tom paragenerátoru, kde se vlastně vytváří pára. Jsou tady různý zařízení, které vlastně odloučí ty páry různý kapičky vody a tak dále. A ta pára je přiváděna do turbíny. Z turbíny nám to jde přes kondenzátor a zase přes nějaký čerpadla kondenzátoru, přes různý ohřívače, nádrže a čerpadla, zase ohříváku, zpátky se nám to vrací do toho parogenerátoru. Takže v tom sekundárním okruhu, jak jsem říkal, vzniká pára. Ta pára má 273 stupňů. Samozřejmě to musí být menší teplota, než je ta teplota v tom primárním okruhu. Když to srovnáme s teplnou elektrárnou, tak vidíte, že tady ta pára má mnohem nižší teplotu. A tlak má kolem 6,3 megapaskalů, takže převedeno na bary 63 barů. Zde máme turbínu, ta turbína má několik částí, má samozřejmě nějaký příohřev, takže ta pára, když projde nějakým stupněm té turbíny, tak se zase zpátky vede a ještě se prostě přihořeje. A z té turbíny nám to jde do kondenzátoru. Tady máme kondenzátor, to znamená, že tady je turbína. Tady nám to jde do kondenzátor. Dám ty zbytky té páry a ty kapičky skondenzují přes nějaký napájecí čerpadlo. Zde máme nízkotlaký ohřívák. Ohřívák. Zde máme nějakou nádrž a odplňovák. Takže tady máme nádrž té vody, napájecí nádrž. Odplňovák. Kde nám to zase přes nějaký čerpadlo do vysokotlakého ohřívače. Vysokotlaký ohřívač. Takže jsme probrali ten sekundární okruh. Tak, do kondenzátoru je zavedena chladící voda. Ta chladící voda zase z kondenzátoru jde do chladících věží. Chladící věž je betonová věž, která má dole je otevřená, dole mívá průměr kolem 131 metrů, výška té věže H je asi 155 metrů, je to rotační hyperboloid, má speciální tvar a tam proudí zvenku vlastně vzduch, který vlastně jde proti té vodě, která se tam vlastně střikuje směrem dolů a ta voda se ochlazuje. A z té chladící věže zase nám to jde zpátky přes nějaký čerpadlo té chladící vody zpátky do toho kondenzátoru. Na jeden blok jsou dvě chladící věže. Dvě chladící věže na jeden blok.
Ty chladicí věže, jak jsem říkal, jsou vysoký, jsou vidět z dálky. Řádově ty věže jsou vidět z dálky nějakých 40-50 km, ale ta pára, která z toho stoupá, je vidět z nějaký vzdálenosti 70 až 100 km. Jednou chladicí věží protéká asi 17 metrů kubických za vteřinu vody na jednu věž. A samozřejmě tady dochází k odpadu a ten odpad je poměrně značný, ten odpár na jednu věž, odpár je přibližně 0,8 metrů kubických za vteřinu na jednu věž. Takže samozřejmě v tom, ta voda se musí nějak doplňovat, ta elektrárna má nějakou spotřebu, vlastní spotřebu vody. Z tohoto důvodu bylo na Vltavě vystaveno vodní dílo přehrada Měvkovice. Vodní dílo Měvkovice. A z toho vodního díla Měvkovice ta jaderná elektrárna odebírá řádově 2 až 3 kubické metry za vteřinu. Jenom pro takové srovnání, pokud jste třeba někdy sjížděli Vltavu, teplou Vltavu v Lenoře, tak v Lenoře je průtok, jako je obvyklý průtok, je 2,5 kubíku za vteřinu. Znamená, že takový průtok té vody, co nám teče teplá Vltava na začátku, to se nám tady vypaří. Samozřejmě v tom vodní díle Měvkovice, v tom místě ta Vltava, už je tam spoustu dalších průtoků, už je tam samozřejmě větší průtok. Průměrný průtok tím vodním dílem je kolem 30 kubíků za vteřinu. Pokud bychom k tomu měli udělat nějakou, ještě se tady vrátím k tomu generátoru, na tu turbínu je připojen generátor. Ten generátor pracuje, je to třífázový synchronní generátor, pracuje při napětí 24 kV. Proud, který teče tím vynutím, je značný, je to 26 000 A, 26 700 kA. Ten generátor musí být chlazen, je chlazený systémem vodík-voda. A výkon, jmenovitý výkon, generátor, jmenovitý výkon toho generátoru je 1082 MW a je to svorkový výkon na svorkách toho generátoru. Pokud bychom udělali nějakou bilanci, chtěli udělat, tak toho paliva je tam 92 tun a jednou za rok se přibližně 1/4 vymění. Jo? Takže za jeden rok 1/4 toho paliva a se vymění. Takže 92 děleno 4 je, pokud dobře počítám, 23 tun. Takže ročně tam musíme dodat přibližně 23 tun paliva. Tepelný výkon toho reaktoru je asi 3000 MW. MW tepelný. Ten generátor má výkon 1000 MW a zbytek z toho, ten rozdíl, ty 2000 MW je v podstatě ztrátový teplo. Jedna chladicí věž má řádově tepelný výkon maximálně 1100 MW. Takže v podstatě z toho tepla, co se vyrobí v tom reaktoru, asi z jedné třetiny se vyrobí elektřina a 2/3 toho tepla jde mimo. V současnosti se to odpadní teplo využívá pro vytápění města Týn nad Vltavou, které tam poblíž. A v loňském roce se začalo s výstavbou horkovodu do Českých Budějovic a to zbytkové teplo se bude částečně používat pro vytápění Českých Budějovic. Co se týče výkonu ty elektrárny, tak ta elektrárna na Prahu, znamená, že tam, co to dodává do té soustavy, tak ten výkon té elektrárny je 1028 MW na Prahu, jako Prah, na Prahu té elektrárny. To znamená, že rozdíl mezi tím je vlastní spotřeba. Vlastní spotřeba té elektrárny je značná. Pro jeden blok ta vlastní spotřeba delta P je 54 MW na blok.
Znamená, že to řádově asi 5% vyrobené elektřiny spotřebuje sama ta elektrárna, ale samozřejmě je potřeba brát na zřetel, že to je jenom vlastní spotřeba té elektrárny, ale další energie byla potřeba pro těžbu, výrobu, zpracování, obohacení toho paliva, která je prostě s tím srovnatelná. Co se týče jaderné elektrárny Temelín, tak jaderná elektrárna Temelín, oba dva bloky, ročně vyrobí řádově vyrobí 15 terawatt hodin za rok. Tam záleží, kolik mají odstávek, tak někdy je to nejvíc, myslím, že to bylo nějakých v roce 2017, kde byla jenom jedna odstávka roční a to vyrobilo nějakých 16,7 MW hodin. Když jsou třeba odstávky dvě, tak to potom může být třeba i míň. Pro srovnání, v České republice se ročně vyrobí, všechny elektrárny vyrobí asi přibližně 86 terawatt hodin za rok. Takže jaderná elektrárna Temelín pokryje asi 17% spotřeby z České republiky. Pokud byste chtěli nastudovat nějaké další věci ohledně jaderných elektráren, tak vás odkazuji na internet, kde je spoustu videí a spoustu informací i od ČEZu. Je tam i virtuální prohlídka té elektrárny, kde se můžete doplnit ty jednotlivé informace. A pak vám taky doporučuji knížku Jaderné a klasické elektrárny, které vydalo ČVUT a je volně stažitelná na internetu. Děkuji za pozornost.